Ak nemáte priateľa na celý život, nevadí. Môže sa ním stať aj kniha. Na túto myšlienku stavili organizátori pri príprave hlavnej témy adventného jarmoku a knižného festivalu knihy v Brně. Mezi nakladateli jsou takoví, kteří vydávají dětskou literaturu, vydávají učebnice pro základní a střední školy a samozřejmě i beletrii. Nabídka těch nakladatelů je rozprostřena pro čtenáře všeho věku. Tretí ročník dvojdenného festivalu sa tento rok konal 28. a 29. novembra a prilákal do Moravskej zemskej knižnice širokú verejnosť. Na programe festivalu bol aj premietanie filmu či rôzne prednášky. Návštevníci mohli dokonca nahliadnúť do zákulisia Moravskej zemskej knižnice. Tak líbí se mi, že tady vlastně jsou tak všude možné ty knížky od různých vydavatelů, takže ten člověk může jako podívat a koupit si je, třeba, že by na to normálně nepřišel. Na festivale sa odprezentovali staršie, ale aj úplne nové knižné tituly a návštevníci sa zúčastňovali autorských čítaní alebo debát s jednotlivými spisovateľmi. Strašně se mi to líbí jednak, že jsou tady oborový nakladatelství, který moc jinde na festivalech nepotkáte, a líbí se mi i to rozmístění po patrech, který je dost jako výjimečný v tom, že se tam netvoří ty velký zhluky. Okrem ukážky veľkého množstva kníh sa na festivale už po druhýkrát konalo aj slávnostné udeľovanie cien knihy v Brne. Cenu za najlepšiu vysokoškolskú učebnicu si z rúk prorektora Masarykovej univerzity pre akademické a kultúrne záležitosti prevzala doktorka Klára Drabáková za publikáciu s názvom Konzervovanie archeologických nálezov. Je tam vždycky jaksi nějaký drobný teoretický úvod a pak jsou tam hodně příklady na obrázcích, jak skutečně konzervovat archeologické nálezy. Z festivalu si mohol každý návštevník odniesť knihu podľa vlastného záujmu. Knižné tituly ponúkalo viac ako 50 vydavateľstiev. Pre Muni TV Stanislava Pulmanová a Andrea Babincová.